Zatčení zakladatele Telegramu v širším úhlu pohledu a v souvislostech. Proč je to důkazem totalitního směřování celé Evropské unie? Německá policie bude moci dělat domovní prohlídky naprosto kdykoliv. Jakou záminku německá vláda použila? Musíme přijmout drahá zelená opatření, říkají takzvaní experti v médiích, kteří jsou ve skutečnosti z neziskovky placené Bruselem. Ano, tak to funguje propaganda. A co řekl nejnovější průzkum o svobodě slova mezi Čechy? Tohle a další témata nabízí 34. politicky nekorektní zprávy roku 2024. Vidíte u zpráv, na které by v Německu vtrhla policie a říkala by tomu islámský terorismus. Upozornění. Právě se díváte na premiéru týden starých politicky nekorektních zpráv. Abyste viděli nejnovější zprávy, jděte na web inkorekt.cz, kde právě vyšla premiéra aktuálního dílu politicky nekorektních zpráv. Abyste nezmeškali nové politicky nekorektní zprávy, ale ani žádné nové aktuální video, dejte na www.inkorekt.cz odběr e-mailem. Prosím, sdílejte politicky nekorektní zprávy, aby se nejnovější díl vždy dostal mezi co nejvíce lidí. Děkuji. Základatel a jeden z hlavních šéfů aplikace Telegram se před lety vyhnul pro následování v Rusku, které chtělo data všech uživatelů, což on odmítl. A tak ho v roce 2024 zatkla policie ve Francii. Pavel Durov dorazil na letiště soukromým letadlem a již nyní nesedí v celé předběžného zadržení, ale rovnou ve vazbě. Podezřelý je z toho, že jako šéf platformy nedělá dostatečné kroky, aby zabránil šíření teroristického, drogy prodávajícího, šikanujícího a pornografického obsahu s dětmi. Telegram na to reagoval tak, že dodržuje všechna pravidla, včetně a teď pozor! Digital Services Act, tedy nechválně proslulého zákona o digitálních službách, který podle mediální propagandy nutí velké sociální sítě k transparentnosti vůči uživatelům, ale ve skutečnosti dává Bruselu pravomoci pronásledovat uživatele, monitorovat a nutit tyhle sítě monitorovat, jinými slovy, rychle mazat škodlivý obsah, který ale nemusí porušovat žádné zákony. Jednoduše se nemusí líbit Bruselu. Vše pod hrozbou obrovských. Pokud, Francie si Digital Services Act přebrala nejspíše ještě tvrději. A za to, že nedodržujete pravidla založená právě na DSA, vám hrozí, že se stáváte spoluvníkem trestných činů vašich vlastních uživatelů. To je ale paradox. Představte si, že by nezisková organizace, která porušuje veškerá pravidla při převážení ilegálních migrantů na přímořské hranice šengenského prostoru, pikala za to, že jí dovezený migrant spáchá nějaký trestný čin. Což se mimochodem fakt děje, protože při několika teroristických útocích po Evropě i při mnoha znásilněních byly hlavními pachateli či spolupachateli migranti, které po moři dovezla nějaká neziskovka. Nebo co třeba zavřít výrobce nožů za nedávný teroristický útok v Německu na Festivalu rozmanitosti místo skutečného pachatele, kterým byl mladý Syřan? A i přesto, že zatčení Durova iniciovala Francie, její motivace nejspíše pochází z Bruselu. Ten totiž s aplikací vede spory například o to, kolik má Telegram unijních uživatelů. To je důležitý údaj, protože pokud chce Telegram dále co nejméně mazat obsah a pokud nechce Bruselu posílat informace o tom, jaké používá například kódy, musí udržet počet uživatelů papírově pod 45 miliony uživatelů v Evropské unii. EU tvrdí, že Telegram tuto kvotu překročil, Telegram tvrdí, že v EU má 41 milionů uživatelů. EU tak proti Telegramu pořádá kroky jako proti sociální síti velkého rozsahu, tedy jako proti sociální síti typu Facebook nebo YouTube. Za prvé, Telegram není jako Facebook, protože neexistuje jakási veřejná zek, která by mohla z příspěvku udělat virál. Příspěvek z Telegramu se stane virálním prakticky jen tehdy, kdy je například screenshot z příspěvku šířen dál právě třeba přes. Facebook. Zvyšovat dosah příspěvku na Telegramu lze jen velmi těžko. Maximálně tak zaspamovat mnoho skupin. Dále je tu problém, protože Telegram používá ke komunikaci mimo jiné jak Ukrajina, včetně jejího prezidenta, tak i ruská opozice. Proky EU a Francie tak nesměřují jen proti nějakým nebezpečným nebo proti zákonům jednajícím individuím, ale také proti těm, který se EU navenek zastává, ale ve skutečnosti je má celkově zcela na slámu, protože Bruselu samotnému jde o to mít totalitní moc, což DSA Bruselu umožňuje a v podstatě tyto totalitní tendence prokazuje. Na základě DSA je vyšetřován a monitorován nejen Telegram, ale i X. Elon Musk totiž odmítá poskytnout veškerá data, která Brusel požaduje, čímž vlastně přímo ohrožuje bezpečnost know-how technologických firm. Navíc DSA je přímým důkazem řízené cenzury na sociálních sítích a každá, která odmítne poslouchat, může být v krajním případě zakázána na území Evropské unie k použití. Média budou citovat jen a pouze bruselskou verzi příběhu a většina lidského unijního stáda se se zákazem jedné či dvou sociálních sítí, které je neposluchají, smíří. Zbytek má smůlu, protože neustále poslouchá mainstreamová média, která před každými volbami úspěšně varují před takzvanými populisty, a lidé tak dále volí ty, kteří prosazují postupné utahování šroubů. Zatčení je první úroveň. Postupně můžeme dojít do doby, kdy budou k dispozici jen platformy, které zcela poslušně posílají data Bruselu a mažou podle Bruselu. A ano, furci Brusel dovoluje kritizovat Moskvu za porušování svobody slova a projevu. To je strašně směšný, než si uvědomíte, že v tom žijete. Společnost pro obranu svobody projevu se roky pokoušela získat agenturu, která by pro ní vytvořila průzkum ohledně svobody slova. Až na jednu zcela pohořela, protože všechny agentury řekly, že svoboda slova je příliš kontroverzní téma na to, aby o tom udělali průzkum. Společnosti nakonec vyhověl Sanep. Ten vytvořil průzkum, jehož výsledkem byla šokující data. Většina lidí má pocit, že by neměli nahlas říkat své názory. Většinou z obavy o práci, šikany na internetu nebo narušení vztahu mezi přáteli či kolegy. Mezi témata, o kterých se lidé bojí mluvit, nejvíce patří migrace, covidismus nebo LGBT ideologie. Většina lidí má pocit, že se zavádí cenzura a sami se buď stali obětí cenzury či mazání, nebo mají kolem sebe známé, kteří jsou obětmi cenzury či mazání. Nejčastěji třeba někdo zcenzuroval nebo smazal příspěvek, web či stránku, kterou na internetu sledovali. Drtivá většina lidí byla proti jakémukoliv boji proti tzv. dezinformacím. A podle 89% lidí stát nesmí rozhodovat o tom, co je nebo není pravda. Rozhodovat mají soudy. A nejčastější milháři podle respondentů jsou současní vládní politici, tedy pětí koalice, veřejnoprávní média a mainstreamová média. Až za nimi skončila současná opozice. 65% lidí je proti zavádění nových zákonů ohledně omezování svobody projevu. A tak dále, a tak dále. Najednou ale vyšel průzkum CVVM, který říká, že lidé by rádi, aby vláda cenzurovala tzv. projevy nenávisti nebo třeba urážení náboženství. To je s průzkumem Sanepu v absolutním rozporu. CVVM se neschoduje s původním průzkumem pro SOSP v několika bodech. Zatímco v průzkumu pro Společnost pro obranu svobody projevu lidé mají pocit, že jsou cenzurováni v oblasti migrace, v CVVM zase tvrdí, že by v případě šíření nenávisti, což je vlastně sousloví, kterým mainstreamová média, neziskovky a progresivisti nazývají i kritiku migrace, měla být celkově omezena svoboda slova ze strany státu. To tež platí o náboženství, když to spojíme v kontextu islámu. Na druhou stranu lidé by nechtěli, aby stát omezoval svobodu projevu v zájmu své bezpečnosti ani v zájmu demokracie. A nejlepší je, že jak článek na idnes.cz referuje o tom, že někteří lidé souhlasí s omezováním svobody projevu v některých bodech, v anketní otázce právě na článku na idnes.cz drtivá většina lidí tvrdí, že si myslí, že se nemohou svobodně vyjadřovat. A CVVM se shodne se Sanepem i na tom, že lidé se bojí veřejně projevovat například kvůli problémům práci a šikaně na internetu. Více se ale podle průzkumu pro CVVM lidé bojí nově i policie. Je šílené, že neustále klesá počet lidí, kteří si v České republice myslí, že tu máme svobodu slova. Zároveň průzkum CVVM ukazuje, že nad poloviční částí obyvatel to v některých tématech jakoby nevadí. Jediná schoda je asi v tom, že průzkumy nejsou definitivním ukazatelem stavu naší společnosti. Neschody v těchto dvou průzkumech jsou totiž příliš markantní na to, aby se to vyvinulo během několika měsíců. Nicméně prokazatelné je jedno. Od covidismu klesá počet Čechů, kteří se cítí bezpečně ve vyjadřování svých vlastních názorů. A to je prostě špatná zpráva, za kterou hlavní odpovědnost nesou Brusel, neziskovky, mainstreamová média a dvě předchozí české vlády. Jen ta současná se to vůbec nesnaží skrývat, protože u prestitutek jí to prochází. Stejně jako u Evropské unie. Německá socialistická vláda dělá to, co lze od socialistů očekávat. Začíná zneužívat svého demokraticky zvoleného postavení k ničení demokracie samotné. Po uměle vyvolaných zátazích proti opozici, po spolupráci s médií, která zařídila opozici slabší preference vylhanými kauzami a po letech obrany islámu se najednou socialistům islám hodí jako záminka proto, aby mohla německá policie tajně a naprosto bez jasných důvodů pořádat domovní prohlídky kdykoliv a komkoliv. Nyní totiž musí policie při domovní prohlídce oznámit, koho se konkrétně prohlídka týká, z čeho je dotyčný podezřelý. Státnímu zástupci musí policie předat konkrétní věci, o kterých si myslí, že je najde. Zástupce věc předá k rozhodnutí vyšetřujícímu soudu a ten pak rozhodne o povolení. Výjimky jsou možné jen při naprosto bezprostředním nebezpečí. To by podle socialistů nadále nebylo potřeba. Záminka Islámský terorismus, který si německé vlády sami do země dovezly i přes veřejné mínění a odpůrce léta označovali za nacisty. Realita? Strach i mainstreamových novinářů, kteří se nyní bojí toho, že nebudou moci například utajovat své zdroje. To se novináři socialistům hodili, když špinili AFD například ulhanou kauzou údajného tajného jednání o údajném vyhoštění milionů německých migrantů, což samozřejmě byla lež, že? Teď vláda absolutně ignorovala všechny dotazy. Jediné, co vláda odepsala po té, co vyšlo najevo, co se fakt chystá, bylo konstatování právě toho, že policie bude takto chránit občany Německa před islámským terorismem. Spoustu mých odpůrců mi říká, že rád kritizuji, ale nemám řešení, jenže mám. Co třeba ještě předtím, než vymyslet, jak z Německa vystěhovat všechny ilegální migranty, protože německé úřady ty deportace vlastně schválně sabotují, Podporovat možnost Němců se samostatně bránit se zbraní v ruce. Jenže vy místo toho stále víc a víc utahujete šroby a stále víc a víc zakazujete předměty, které u sebe může mít člověk, co chce dodržovat zákony. Zatímco ignoranky zákonů je budou znásilňovat a vraždit. Je to jednoduché. Vzít český zákon o držení zbraní, skopírovat, vložit do německého zákonníku, neomezovat pepřový sprej, nože ani velké psy, protože to všechno mají Němci v podstatě zakázané. Jenže místo toho díle německé vlády kontinuálně z německých občanů bílé ovce na frontě na africká a islámská jatka. A nyní bude policie ještě moci dělat domovní prohlídky pod naprosto jakoukoliv záminkou. Jestli tohle není známka naprosté totality v Německu, pak už nic. A máme tu sport, který tentokrát bude zase trochu netradiční, protože se nebudeme bavit o reálném sportovním utkání, ani o sportovcích, ale o závodu o Bílý dům. Ukážeme si jednu konkrétní věc, na které si předvedeme, jak se média hlavního proudu, včetně českých, snaží co nejvíc rýpat do Trumpa, aby mohla co nejdéle mlčet o tom, že jeho soupeřka Harris je ultralivcová komunistická nicka, která za svou kariéru nedokázala nic kom prosazování extrémně levicových cílů, včetně jejího kandidáta na viceprezidenta Valce, který ku příkladu je i pro naprosto časově neomezený potrat, což je stejně nechutné, jako jako potraty zakázat i poznásilnění. No, řekněme, že ještě nechutnější, protože už zabijíte prakticky hotové živé dítě v něčí děloze. Nyní k tomu, co při závodě o dům údajně Trump provedl. sdílel fotky fanoušků zpěvačky Taylor Swift, takzvané Swifties, stričky jeho kampaně. Jenže média tyto fotky označila pravděpodobně za vytvořené umělou inteligencí. Pravděpodobně, jo? To je důležité. Jenže mnoho médií začalo šířit, že jsou ty fotky falešné zcela jistě. A jen jedno jediné médium se začalo pojmem Swifties for Trump zabývat nějak trochu dopodrobná. Stránka Swifties for Trump, neboli fanoušci Swift pro Trumpa, skutečně existuje. Což drkivá většina médií, včetně české stránky i dnes, zcela zamlčuje. Zřejmě záměrně, protože zadat si je na Svitru je poměrně primitivní. A právě po vyhledání Swifties for Trump na Svitru vám vyjde jejich stránka, kterou sleduje pěti počet lidí. Přes 17 000. A skutečně stránka sdílí reálné fotky a reálná videa převážně mladých faninek této zpěvačky, které mají například na sobě tričko Swift a Trumpovu čepici. Média se ve vás snaží vyvolat pocit, že Trump se snaží manipulovat své voliče do toho, že všichni fanoušci, nebo dokonce samotná Swift, fangí Trumpovi. Tu ale sám Trump několikrát odmítla, dokonce ví, že zpěvačka ho prostě nemá ráda. On jen na svou sociální síť Truth Social přezdíl profil Swifties for Trump s oněmi fotografiemi a okomentoval to jedním slovem přijímám. Naznačuje tak, že i mezi fanoušky Swift jsou ti, kteří volí Trumpa. Ale média hledala aféru. Když se podíváte na Google, zjistíte, že o této rádoby aféře napsala média úplně všude po světě, téměř ve stejný čas a až na jednu jedinou výjimku, všechna jako jeden muž, téměř stejně. Například argumenty, že SWIFT přece v roce 2020 podpořila Bidna, snaží média předstírat, že nesmí existovat ani jeden posluchač, který volí Trumpa. Stránka Swifties for Trump vznikla po událostech ve Vídni, kde byly zrušeny tři koncerty zpěvačky kvůli hrozbě islámského terorismu. Někdo, kdo chtěl mít stránku s nějakým dosahem, se jednoduše chytil příležitosti, jenže to nevylučuje, že by mezi posluchači nějaké zpěvačky nemohly být voliči pravice. Média opět manipulují, aby nemusela psát o tom, kdo jsou Harris a Waltz zač. Stránka na Twitteru dokonce ukázala jeden zajímavý fakt. Když Biden, prezident Spojených států amerických, dorazil na sraz demokratů, aby tam předal kandidaturu Harris, jeho židle ani nebyla označena slovem prezident, ale jen delegát ze státu Delaware. Demokrati ukazují, jak si svého prezidenta váží. Tahle kampaň bude na lži médií proti Trumpovi a pro Harris asi nejbohatší. A tím pádem vám reálně radím, abyste tvrzení médií zcela ignorovali a raději si vše rovnou ověřovali, jako kdyby to celé byla falešná zpráva. Soudě podle toho, že s vámi manipulují média i v tématu fanoušků Taylor Swift, je pravděpodobnost dezinformace mainstreamu rovna téměř jistotě. A dáme si kulturní frontu. Česká televize opět zažila horký den, přestože se na letní období ochladilo na poměrně nízkých 22 stupňů. Ale v ten den, kdy rada ČT jednala o zrušení pořadu 168 hodin, který neustále porušoval kodex České televize a zákon o veřejnoprávním vysílání. Před budovou údajně probíhala i demonstrace a podle některých prestitutek Nora Ferdrichová rozstupovala argumenty ředitele Součka. Takže hezky po pořádku. Seznam zprávy uvedli, že jednání provázela napjatá atmosféra a demonstrace milionu chvilek pro demokracii. Jak se ukázalo, milion chvilek už naštěstí vůbec nikoho nezajímá, protože podle počtu účastníků, které si pro jistotu z okna vyfotili i účastníci jednání na Rage České televize, byly přítomně jen přímí aktivisté z organizace a více fanoušků než těch, co přišlo má milion chvilek mezi novináři. Tak desetkrát. Jednoduše, lidí bylo pár desítek. Dále, prestitutka Dolejší na seznam zpráv uvádí, že usnesení, která se týkala zrušení pořadu 168 hodin, který tak moc porušoval všechna možná pravidla, že za taková porušování by běžný zaměstnanec, který nedostává mzdu od občanů z koncesionářských poplatků, byl už roky bez práce, byla odhlasována těsnou většinou. Těsnou většinou prý rada schválila vysvětlení ředitele Součka. Proč pořad zrušili? ta těsná většina byla 10 pro, 1 proti a 5 zdržení se. Zdržení se já osobně vždy beru jako hlasování pro. V podstatě se tak můžeme bavit o skore 15 k 1. To je podle průměrné prestitutky ze seznamu těsná většina. Většina, která odhlasovala usnesení o úkolu pro ředitele, aby Rage ČT dodal další informace ohledně publicistiky v české televizi, včetně náhrady pořadu 168 hodin, byla ještě těsnější. 16.00. Bez jakéhokoliv zdržení se. Já nevím, jestli jsou ty prostitutky tak blbí, nebo se snaží dělat debily z vás, ale ani jedno není prostě dobrá zpráva. ČT by se mohla za 6 let pod součkem teoreticky změnit v trochu méně špatnou instituci. Migrace, islám, Green Deal, covid a každé volby jednoznačně prokazují, že z české televize je potřeba vykopat hodně lidí, překopat manažerské svazky a přeměnit spousty pořadů, aby se ze stroje progresivistické ultralevicové propagandy stala opět veřejnoprávní televize. Zrušení pořadu, který neustále porušoval úplně vše, co se dalo nějakým pořadem porušovat, může být dobrá zpráva, ale to je jen zrnko písku na Sahaře. Nedávno se musela ČT omluvit mnoha lidem za to, že vyhráli u soudu poté, co byli očerňováni za covidu. A tak bychom mohli pokračovat absolutně do nekonečna. ČT je absolutně úhanou a propagandistickou institucí, která z vás jen Krade prachy. A pokud se to nezmění, bude pod jejími okny ještě k více, ještě větších demonstrací. A máme tu neziskovko časí. Ukážeme si, jak mediální prostitutky škodí české společnosti. Skrze rozhovory se zástupci neziskovek, napojených například na EU nebo na zahraniční neziskovky, se snaží hnout českým veřejným míněním. Prestitutské mediální mrtky i dnes udělali rozhovory s takzvanými experty. Ve skutečnosti jsou to aktivisté z neziskových organizací bez jakýchkoliv znalostí a kompetencí, kteří říkají, že odkladem zavedení emisních povolenek pro domácnosti česká vláda škodí České republice. Bude totiž místo toho muset vymyslet jiná řešení ke klimatické neutralitě. Zavedení emisních povolenek na domácnosti, tedy naprosto umělé komouřské zdražení všeho od energií pro dopravu a vše, co se musí převážet, takže umělé komouřské zdražení naprosto všeho a umělé roztočení inflační spirály, je prý důležité pro ekonomiku, protože firmy nebudou moci udělat dlouhodobé plány, když budou v nejistotě. Říká to zástupce, kterého i dnes označuje za experta. Ve skutečnosti prestitutské mediální močky z IDNES označují za experta aktivistů z neziskovky, která má na první pohled honosný název. Centrum pro dopravu a energetiku je název, který na první poslech působí oficiálně. Ve skutečnosti je to další zbytečná neziskovka, která 75% všech svých nákladů dává do mest, protože členové této organizace by se jinak neměli šanci uživit, protože znalosti reálně nemají žádné a v lídlu by jim praskla cévka z fyzické práce, peníze mají z Evropské komise a dalších úřadů EU, které tyhle zelené komunistické věci vymysleli. Tedy je to propagandistická rádoby neziskovka, vlastně ve skutečnosti neoficiální propagandistická kancelář Bruselu, který tohle s emisními povolenkami vymyslel a česká vláda za takzvaného předsednictví v Rage EU prosadila. Tohle přesně s vámi média dílají. Oné média hlavního proudu mají přesné instrukce, ať už od vlády nebo z Bruselu, koho přesně si pozvat na rozhovor, aby to dopadlo přesně podle představ zadavatele. Jestli tím zadavatelem je nějaký úřednický aparát nebo nějaký mocnář ještě nad politiky, je těžké zjistit, ale rozhodně to není váš prospěch. Vy to máte číst, věřit tomu a poslechnout mocnáře v tom, že je super, že si nebudete moci dovolit z toho, co vy děláte z práce, Žít. Média otevřeně spolupracují s režimem, který se na vás chystá. Pokud jim cokoliv věříte, jednáte ve prospěch mocnářů, kteří vás jednoduše chtějí uměle ožebračit, jinými slovy okrást a pak umlčet a pronásledovat. Myslete na to!